Vyrovnat? Hlavně, ať dneska neděláme nic náročného. Mhm. Dneska si dáme švihadla. No, tak to je pohoda. To bude leháno. Máte 10 vteřin a začínáme. Tak, jedeme. Tak to je pohoda. Jo, pohodička. A krosy. Co? A zvedám noj. To mi tušil, že budem dělat. Tak jdeme. Jedeme, nekecáme. A dvoj švihy. A pauza. Odteď budete mít ke švihadlu respekt a budete ho zapojovat do každodenní přípravy. Jasný? Jasný, trenére. Jo. Tak a druhý kolo. Jedem.